Máme za sebou nevýraznou seanci bez zásadních makrodat. Akciové indexy zaznamenají mírný pokles. Nicméně už ranní výsledky z Ázie naznačily, že dobrá nálada na trzích pokračuje. Jednou z mála měn, která včera vykázala zvýšenou volatilitu, byla britská Libra. Ta reagovala pozitivně na vyjádření šéfa strany pro Brexit, náčela Faráže, o tom, že nebude kandidovat v nadcházejících volbách. Konzervativcům Borise Johnsona se tak výrazně zvýšily šance na dosažení většiny. Další neklidnou měnou se dnes ráno stal novozélandský dolar, který reagoval negativně na pokles inflačních očekávání. Šance na snížení sazeb na zítřejším zasedání novozélandské centrální banky tak výrazně vzrostly. Co se týká dnešní seance, čekáme na návrat obchodníků na trhy. Obchodované objemy už od počátku evropské seance výrazně rostou. Trhy čekají na zprávy okolo v uzavírání obchodní dohody mezi USA a Čínou. 18 hodin tak pozor na projev amerického prezidenta Trumpa, který by mohl přijít se zásadním prohlášením.